Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatoru. A dneska poletíme z Antalie do Košic. Dneska zase poletíme na Slovensko, ale krásně s Airbusem 320 Freebird. Je to zase let podle vás, takže děkuju, že se zapojete. No a mě tu právě probíhá boarding a nakládka kufru, jak si můžete všimnout. Tady už nám jede asi další autobus. Je to náš? Není to náš? Jo, to je taky náš. OK. Takže bordujte, já si teda půjdu udělat zase tady ty svoje věci. Takže zase ACU, AUC menu, fly init a tady to dáme init data request. Teď půjdeme zase do init, init request. Tak flight number máme Freebird 045Z a cruise flight máme 360. Tak ještě si tu krásně dáme wind. Tady krásně vidíme, že na zemi máme 6 notů vítr, v 10 tisících bychom taky měli mít 6 notů, v 18 tisících 20 a tak dále. Takže půjdeme na flight plan, tady Antalie, departure a dneska máme runway 18 levá a seed máme ECNU 1. S. Tak, Košice, Arrival, ILS 01, to tam mají ILS, jo, no vidíš to? No, já mám takový menší problémek, jelikož já tu mám Star Sufa 2S, ale jelikož tady to nikde není, tak nejspíš možná je to tím, že mám zase nějakou zastaralou scénérku nebo něco takového nefunguje. Nebo ji nemám update low, nevím teď, ale každopádně budeme to nejspíš muset dát bez Staru, no. Což ono se to klidně dá, vlastně takový budeme mít approach, že uděláme tady mírnou zatáčku na final a tady je vlastně drát, takže pohoda. Ale zase asi bych si mohl updatenout tu scénérku nebo něco takového, jelikož mi to opět nejde. Nebo nevím, čím by to mohlo být. Tak mi ukáž počasí. QNH teda máme 10.04. Víte, teda máme 7 noců, což by mohlo být i dobré. No tak uvidíme. Každopádně teďkonc půjdeme tady departure informace. Tak V1 máme 154, rotate 155 a V2 156. Klapky máme 1 a flex to temperature máme 66 stupňů. Tak jo, boarding asi už máme kompletní. Koukneme, ano, cestující už krásně tam sedí. Takže zapneme krásně fuel pumpy. No a můžeme startovat APU. Takže poprosím pryč schody a jdeme startovat APU. Tak jo, APUčko máme nastartovaný, takže můžeme odpojit GPU a Choke and Counts a můžeme tu dát Prepare for Pushback and Departure. To je divný, mělo by se mi tu objevit, kam chci pushbackovat, ale neobjevilo se mi tu vůbec nic. A, konečně už, takže my budeme chtít pushbackovat doprava. Tak to sem, aby jsme mohli jet tam někam na drahu, někam tam dodáli. Takže odstraníme parking brake a můžeme startovat engine number 2. Ladies and gentlemen, please observe the cabin crew member closest to you as we are about to demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention to illuminated signs and crew instructions including the following safety procedures. The safety card found in your seat pocket contains important information about exit routes, oxygen masks.
Děkuju GSX, že si mě vypushbackoval takto dobře. Koukám, že GSX profile funguje velice výhodně a velice dobře. Rozhodně teďkonc nesklamal. No nic, ale my jdeme startovat engine number 1. Tak jo, první motor máme taky nastartovaný, takže engine mode na normal. Vypínáme APUčko a zapínáme wing lights. No, cestující, mějte se krásně, šťastný let, já tady zavřu před nosem. No a my dáme klapky 1, uděláme flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak zapneme taxi lights krásně. No a myslím si, že můžeme jet, takže odbrzdíme. Letadlo se koukám samo heat B, což je dobrý, ale přece jenom trošku pomůžeme. No a jedeme na dráhu. Tak, my vstupujeme na dráhu, takže zapínáme takeoff light, runway light a landing light. Tak jo, a já si myslím, že to nemusíme vůbec zdržovat, takže jedeme na to. Takže 50% odhadem. Stable. Flex. P1, rotate. Positive climb rate, gear up. Tak jo, dáváme tam autopilota. Tak jo, flaps 1, můžeme vypnout runway lights a takeoff light.
No a tak to jsme krásně vzletěli, tady jsme vlastně byli, tak to jsme jeli přes tady ten terminál a jsem na dráhu, tady to si prosím vás nevšímejte. Tady krásně Antalie, pěkně, pěkně. A udělali jsme tady mírnou zatáčku a teď ještě větší a ještě bude taky trošku větší. No a tady uvidíme hory nějaký krásný a směr Košice. To budou asi tamhle ty hory, ty jo, pěkně, pěkně, vypadá to dost dobře. No, uvidíme krásně Antalya Airport, co? Jo, hele, kousíček tamhle krásně můžeme vidět. Letíme docela pozdě večer, jo, takže tam nejspíš přiletíme už za západem slunce. Což, ono slunce už zapadá, jo, ale bude zapadlý trošku níž ještě. Tak jo, máme 10 000 feetů, což znamená vypínáme landing lights a vypínáme i seatbelt signs. Jelikož nevypadá, že by byly nějaký turbulence, ale výhledy budou krásný, to jo. Tak jo, doufám, že se na začátek líbil, užívejte si let a uvidíme se zase někdy před klesáním. Tak zatím. Tak jo, vítám vás zpátky krásně, koukněte se na tu parádu, ty kráso. Myslím si, že dneska nás čeká opravdu krásný approach. Tak jo, než máme 10-15, temperature máme 23 stupňů a magwind máme 20 stupňů, 7 notů. 10 000 feetů poprosím. Můžeme zapnout seatbelt signs, ať už se lidi připoutají. A s takovýmhle krásným approachem si myslím, že to půjde samo. Uvidíme, co dneska landing. Určitě bych chtěl dát nějaký pořádný, když máme takový krásný approach. No, ale krásně můžeme sklesávat. Ještě tu dáme autobrejky na low a myslím si, že můžeme začít krásně sklesáním. Jako vždycky, užijte si approach, tento approach bude velmi pěkný. Tak se užijte a zase někdy dole.
Tak jo, my už tady pomalu točíme na final, takže flaps 3, gear down, tak jo a flaps full. No a při takovémhle approachi vypínáme autopilota, letadlo je v mých rukou a jdeme přistát. Malinko float, ale to nevadí. Reverse. Reverse je pryč. A jedeme tady z dráhy. Tak jo, flaps up, speed brake, disarmed a zapneme APUčko, vypneme světla, jenom taxi lights necháme. Tak a zaparkujeme to třeba sem. Tak, parking brake set, APUčko máme nastartovaný, takže engine 2, engine 1, cut off. Tak, zapneme externí napájení, vypneme APUčko, vypneme seatbelty a vypneme všechny světla. Vypneme taky fuel pumpy, IRSka. No a nádherně jsme to dali takhle krásně vedle Ryanaira. No ještě ta obloha, ještě jak zapadá sluníčko. Dneska je to veliká paráda. Tak jo a dnešní landing máme minus 178 FM. Já jsem čekal, že to bude horší. Když jsem viděl, nebo jak jsem, když jsem cítil, jak jsme dosedli na zem, tak tyjo, jsem čekal, že to bude víc. Ze 178 jsem docela překvapený. Dejte mi schválně váš názor, jaký na to máte. Jestli s tím souhlasíte, anebo ne. Tak jo, dáme panové, naskledanou, užijte si dovolenou nebo pozbytek domova. Nevím, kam cestujete, ale naskledanou, jasně. No dámy a pánové, ale vítejte v Košicích v Bratislavě. Let dneska superovej, krásný approach, krásný landing. Takže za mě je dneska topovka. A taky bych chtěl poděkat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.